Takže ahoj, já vás zdravím u svého nového videa. Tohle video se bude týkat krádeží na online hrách. Je to podle mě naprosto nevhodný. Nevím, proč to děláte, proč na online hrách? Proč na online hrách? Teď je spousta, jak už jsem jednou říkala, na YouTube různých let's playerů, kteří ale doufám nekradou. To jste slavný jenom díky tomu, že jste ukradli někomu postavu. To chcete být slavný jenom díky tomu, že máte hodně postav. Právě proto já jsem teďka darovala někomu postavu, jak už jsem říkala, vyhlášení soutěže Jara 7774. Ten mi řekl, že tu postavu, kterou měl předtím na Shakes and Fidget, mu někdo ukradl, protože by rád dostal tajtu. Já jsem mu vyhověla. Já samozřejmě vím, kdo mu ji ukradl. A myslím, že není jediný, komu se něco takového stalo. Ale nebudu teďka jmenovat. Nebudu. Já si myslím, že by se to mohlo změnit. Ale je to podle mě k ničemu. Si takhle prostě, že vám to není špatný, že ukradete takhle postavy. A ještě z toho děláte někteří videa. Já myslím, že ten, kdo ukradl postavu Jara 7774, určitě ví, kdo to byl, a já ho tady teda jmenovat nebudu, protože myslím, že má nějaké diváky a že to by se divákům nelíbilo. Tak jo. Také si myslím, že je to naprosto hloupé krást na online hrách. Je to podle mě jako blbost. Protože když kradete teď, co budete dělat, až budete velký? Ňamka. Tak jo. No, co budete dělat, až budete velký? Budete krást? Nebo budete dokonce vraždit? A navíc jde jenom o hloupé online hry. Jsou to hry, které... Já znám spoustu lidí, kteří tyto věci dělají, kteří kradou. Taky znám spoustu lidí, kteří byli okradeni. Proč? Jen proto, že někdo chce mít víc odběratelů a myslí si, že v tom je něco, jako třeba to, že bude mít víc postav. To v tom není. Je v tom, jak se lidem vaše videa líbí a jak jste populární. Nebo si někdo myslí, že okamžitě musí mít tu nejlepší a úplně jakoby prostě nejlepší postavu, a proto si myslí, že ji ukradne a bude to v pohodě? Ne. To se dá počítat jako trestný čin. Nebo taky, když do online her si většinou vkládají i peníze. A vy třeba uděláte nějakou soutěž, že třeba nějakou výměnu, a ukradete třeba někoho o ty peníze. To je trestný. To je trestný čin? To vás nikdy nenapadlo? Je to ale podle mě absurdní, že už 12letý, 13letý děti, dokonce někdy i mladší, tohle můžou dělat. Tohle by před 50 lety vůbec neexistovalo. Tohle chápu, že neexistovaly tady ty počítače a tak, ale neexistovalo by to. Tohle je vzkaz pro všechny, kdo tady to děláte. Zamyslete se nad sebou. Vážně se nad sebou zamyslete. Protože já myslím, že tohle to nemáte zapotřebí. Pokud už jste to udělali, myslím, že když se omluvíte a postavy vrátíte,
tak zase, tak myslím, že vám dají lidé druhou šanci. Ale pokud ne, tak můžete schnít v pekle. To je pro dnešek všechno. Ahoj!